že vás ruším. A já mám tady pro vás dárek, protože jsem ho kdysi dávno ukradnul, a už se to nebaví to tady mít doma, tak jestli byste to přijmul, tak by to bylo super. Jo? Já vám to vrátím. Jo? Tak fajn, děkuju. Vystoupil, no. Počkej, teď ne, čeky. Čeky ne. Dělej! No, drží se. Mám 11 tady, víš co? Ne, to bude žitý, Dobré, já tady vlastně přišlo, protože tam tě někdo vzít, takže jsme to zachránili a máte konečně, aby se neměl a bude to brát číslo. Takže se to furt nějak mění a hejbe se to s těma číslama, takže se to mění, jak nebyly ty pásovky tramvající, aby vám to jo? Naschle. Dobrý, takže jsme zase poctiví. Přišli jsme s 11, nemáme žádnou 11, takže jsme vlastně dělali dobrý skutek.